Koupnu, kam přišel. Ty vole, Ruli. Ahoj. Georgi. Čau. Kde ses tady vyloup? No, to ti řeknu. Jdu si po pláži a ničeho si nevšímám. A najednou tam stojí on. Já nevěděl, že jste v Kalifornii. Jo, a co ty tady? Mám prázdniny. Už se vracím na školu. Aha, tak to chce joint, a co říkáš? Už ne, jsem zhulenej. Dobrá mařka, ne? To jo, to jsem ještě neměl, jsem sjetej. No jasně. Kurva. Jsem sjetej. Jsem zduněnej. Nekecám, fakt. Ty vole, já jsem fakt... Sjetej? Jo. Ty vole, mít tak tohle u nás doma. Jo? Ty krávo. Víš, co byste s tímhle u nás vydělali? Jo? Bez prdele? Jasně. Jo? U nás na východě to jde na dračko. Víte vůbec, kolik je tam vysoký? UMass, Amherst, BU. Smith, Hampshire. No jasně, a Holyoke. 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 Je tam 100 000 bohatých děcek, co dostávají prachy od rodičů. A nesežene se tam vůbec nic, teda nic dobrýho. Samý sračky. Jo?